normálně jedeme, že jo, takový masakr. A teď tak přes takový vál, teď jsme neviděli nahoru a najednou čumák spad dolů a my. Rána a my oba. A tak jsme tam vyseli, že jo, a my, tak to jsme a nic a já do zpátečku a plnej a teď tak jsem tomu úplně naložil a teď normálně plný kotel, lítaly kameny a to auto takhle pomalinku vole vycovávalo, až najednou vyjelo. Takže jako dobrý. Dobrý. No a tu jsme vyhráli jako RZ. Tak 300-400 metrový sjezd do takový rokle, vole, a nebyla tam přehledná cesta, ne? Chvíli jo, a jak se sjelo dolů, tak se najednou rozdvojila a my jsme jeli tou druhou, ne? Jako docela, jako to byla šlupka, jako jo. To bylo tvrdý, jo. To šlo na tvrdý na to oko, no. Jako to by na starý káře, tak pápá láva. Co ten průjezd s tou řekou? Byl krutý, jo. Dneska dobrý, ta první RZ jako nám úplně jakože nesedla, ale nakonec zase sedla, protože jsme byli třetí. Navigační test jsme zkusili navigovat sami po přímkách, ale očividně pořadatel do těch dún nedal bod A, bod B v počítači a nenatáhnul přímku a najel to po nějaký staré cestě. A já jsem si myslel, že vlastně když pojedu přímka, když je to z místa A do místa B, volným terénem 272 stupňů, takže když nejedeme po té cestě, po které jeli všichni, ale oni očividně ty první tam viděli vyjetou cestu, jeli po té cestě a prostě takže příště jedeme, jako jedou všichni, víceméně jedou blbě, podle direkcí jedou špatně, protože by se měli napřímo, ale pojedeme s nimi. A i kdyby oni jeli blbě, tak my uděláme stejný počet chyb jako oni a budeme mít všichni stejné bodů. To znamená, je to škoda. Poslední měřený úsek jsme vlastně vyhráli, poslední rychlostní zkoušku. Takže zase kdyby, tak jsme mohli vyhrát den, no a tak jako to se nedá nic dělat, ale ta poslední to byl docela masakr, no. My jsme nějakých 5 kiláků nebo 3 kiláky před cílem prostě z takového prudkého sjezdu. A potom a tam byla díra, no jako by nám spadli, narazili, pak rychle, že jo, zajednat, dohnat co nejrychleji čas, najít tu trasu, ještě jsme tu RZ vyhráli, no, takže jako, takže dobrý jo, jako, a to nám jako zvedlo náladu, protože my jsme byli špatní z toho navigačního testu, že jo, protože jsme dostali 20 trestných bodů. A tohle nám jakoby zvedlo náladu prostě, no, tak jako se prostě vybouráš, no, tak jako, a když to dobře dopadne, tak a pak jsme ještě Španělů, tam jsem našel takový cíli, sfouknutý rozbitý balón, tak jsem to jednomu Španělovi nahrál, co s náma soupeřejí, on to samozřejmě netrefil, tak jsem mu řekl, že jako Španěl je hovno fotbalisti a že teda asi jako Španěl nestojí za nic, no a tak to víš, to bylo peklo, mi začal ukazovat tetování, že má vytetovaný celý národní tým, já nevím z jakého roku a tak jsem mu řekl, že prostě neumí hrát fotbal, že mě to nezajímá to jeho tetování a to je jako, takže sranda, no. A zítra den volna a jdem na to, to bude fajn. Mu to chcíplo. A už si určitě nešáhneme jakoby na celkový vítězství, to prostě bohužel se posralo včera, myslím, v tom navigačním předevčírem, těch 150 bodů, no, ale tak jako, hele, budeme dělat úplný maximum pro to, všichni můžou mít nějakou smůlu, jo, jako je mi jasný, že ty vepředu ty dva, nebo víceméně ty dva, který mají jako nejméně bodů, tak budou dělat úplně všechno pro to, že půjdou tak pomalu, že sice nazbírají 10 trestných bodů každý den, ale už je nikdo jakoby neohrozí. No ale jako, hele, uděláme všechno pro to, aby to byl punk, aby jsme udělali co nejlepší umístění a aby jsme si to užili, no, takže ten crash vlastně nakonec byl dobrý, no, takže tak. Hele, tak číselný cíl, no tak to, že jsme zatím třetí celkově jako v H1, což je dobrý, že jo, ve třídě jakoby být třetí dobrý, tak jako seš třetí, co znamená seš nikdo, ale lepší třetí, no, na čo je mi život, keď nejsem majstrom, to je pravda. Takže se jdu asi pověsit na palmu, ale ne. No prostě uděláme všechno pro to, aby jsme si to užili, samozřejmě uděláme všechno pro to, aby jsme udrželi aspoň do třetí místo v těch H1, i když já na kategorii nehraju, ale i tak jsme celkově 9. a já furt si myslím, že ze 140 asi 4 aut je to jako úspěch s tím autem a to auto funguje skvěle. To auto prošlo ohromnou změnou za celý rok, to znamená, my to auto vlastně tady testujeme, to auto nenajelo nic, najelo 5 km po asfaltu pod mědem před naloděním, nebo 12 hodin před, 8 hodin před naloděním, nebo naložením do odjezdu do Marseille, po asfaltu najelo prostě 5 km nebo 3. To znamená, tady vlastně to auto se testuje a drží se v top 10 mezi velkýma Mercedesama, Pajerama, Patrolama, Toyotama, takže jako já to vidím velmi pozitivně, no, a jako já vím, že to furt budu oddalovat a budu říkat, tak příští rok jim nakopeme prdel, no, já vím, že
ale jako co si víc můžeme přát, no, to je jako zas člověk musí být trošku při zemi, leč já teda při zemi nejsem. Vem si, že to auto je postavený, je to jediný exemplář na světě, nic se netestovalo, vůbec nic se nezkoušelo a podle mě, já vím, že to auto nikdo jiný neřídil, jo, ale podle mě to auto funguje prostě naprosto fantasticky, je úplně skvěle, to sedí, kopíruje to terén, opravdu to funguje a takže jako na poprvé to takhle jakoby trefit beru za obrovský úspěch. No a samozřejmě, pokud budeme v H1 třetí, tak je to přidaná hodnota, nebudu lhát, samozřejmě to je dobrý, že jo. Jestli dostaneme teda něco jiného než tu plaketku v hodnotě 50 Kč a dostaneme nějakou jakoby trofej, kterou si budu moct dát do vitrínky, tak samozřejmě budu pyšnej a dám to všem samozřejmě sežrat, že jo, to je jasný. No, ne, tak je to taky satisfakce, že jo, stojí to spoustu peněz, strašně moc času, aspoň něčeho jsme prostě dosáhli, vím, že málo, ale já furt si nemyslím, že to je málo, no, já furt si nemyslím, že prostě teď teda zrovna průběžný 9. místo ze 140 aut je prostě dobrý, no, to je jako na motorce, kdyby jsme v elitní desíce, do tam byl, já ne, mě to uteklo o 37 vteřin, no, já byl jenom 11, takže jako to se dá takhle porovnat, ale hlavně jako kdyby šel na mopedu s nima, že jo, my jedeme takovým naším postaveným vlastně mopedem vytuněným a takže jako ono to tak je, no, tak prostě uvidíme co, já nechci předbíhat, je to ještě dlouhý, je to ještě 6 celých dní, jo, takže jako teď prostě ale musím udělat podvozek a dneska úplně zadky lehly, klekly, takže vlastně auto proběhne celou generálkou, no a v čím do dalšího týdne, no.